Já bych velmi stručně chtěl říct pár slov. Já hlavně bych řekl, že jsem očekával trochu měkčí tón hlasu od pana viceguvernéra. To se mi zdá prostě hlavní věc a to by mělo být začátkem akademické diskuze. Ne, nechte mě mluvit, já určitě. Jsem vám taky neskákal do řeči. Já se chystám, jenom. Ne. Takže ten měkčí tón hlasu, já myslím, že míra arogance, kterou jsme tady slyšeli, je téměř neznámá. Já nemám v životě dostatek podobných prostě příkladů. Já velmi vítám, že pan Mimír Hájek chce akademickou... Hampl, pardon. Akademickou... Hájek to jiný, to... Ne, nešaškujte takové. Opravdu. Můžete se sklidnit. Ne. Můžu se... Ale jde to těžko. Ano, já bych proto poprosil, teď odpověď nežádám. Já odpovím. Ale ne, vy nevíte, na co se chci zeptat, takže... Ale já už ty teze cítím, takže... Jste obdivuhodný člověk. Ano. Chci jenom dodat, že je samozřejmě pro mě poctou být vámi obviněn z arogance, já beru to jako poctu.